Jedná se čistě o vlastnost. Chcete něco zábavnějšího než oktávka? Kupte si tohle. Přátelé, zdravím vás. Vítám vás u dalšího prověrkového videa. Dneska Česká republika. Ano, výjimečně jsem udělal výjimku a vy už možná trošku tušíte proč. Doufám, že to nevidíte, ale dneska mám pro vás takový bombónek malinko. Rozhodl jsem se začít natáčet až během prověrky a za okamžik hned zjistíte proč. Viděli jste to, dneska prověrka Hyundai N1, dvoulitrový turbobenzín 280 konských sil. Škodovkáři, pojďte do mě všichni. Jdu vám točit auto, který je samozřejmě, řekl bych, takovou největší konkurencí Škody Octavie. Když nebudu počítat Golfa, ale Golf je pouze hatchback nebo kombi. Ale taková ta klasická liftbacková verze nebo fastback, jak to nazývá Hyundai, něco takového jsem tady ještě neměl a rád se s váma o to podělím. Hned řeknu důvod, proč jsem se rozhodl tohle natáčet. Když jsem to auto viděl, když jsem si ho nastartoval a když jsem viděl stav toho auta, říkám, musím vám to natočit. Takže se o to pojďme ukázat. Pojďme si ukázat, co na tom autě je špatně a pojďme se s tím autem hlavně svíst. Tak, tady máme trošku seklou hranu na dveřích a zároveň nerovnosti na předních dveřích, které možná vidíte v odlesku, tak jsou spíše vlastnosti těchto aut než úplně vadou. Nebyla zde žádná pojistná událost a možná, že trošku vidíte takové ty drobné dělíky. S tím jsem se už setkal tady v tom místě, zrovna možná bude někde se ťuknutý a tady ten růžek samozřejmě mohl s tím původní majitel do něčeho klepnout vedle auta. Jenom abyste si to mohli porovnat, že opravdu ty spodky dveří i zde nejsou rovný a opravdu to není vada, není to žádná požádný nehodě, ale to jedná se čistě o vlastnost tady těch vozidel. Oni to takhle prostě vyrábějí. No. V poslední řadě drobně okopaný lítý kola, což zase po dvou letech tomu poměrně patří, zároveň spodky toho předního nárazníku. Pneumatiky na to, že se s autem jezdí velice ostře, tak řekl bych, že vypadají velmi dobře. Auto má na je to 25 000 km, netuším, jestli jsem to zmiňoval. Předky i zadky pneumatiky, jak jsem říkal, v pohodě. Podvozek, viděl jsem zatím zadní část vozidla, vypadá opravdu velmi dobře. Nejsou vyteklé tlumiče, máme zde adaptivní tlumiče, tak by to by zase samozřejmě trošku víc bolelo. Netuším, jak je na tom s cenovkou Hyundai, ale samozřejmě nebude to asi nic úplně nejlevnějšího. Klidně mi poraďte do komentářů, kolik vychází zhruba adaptivní tlumiče a Hyundai. Vypadá to hezky ze spoda. Tomu autu prostě není co vytknout. 25 000 km a odpovídá na ty kilometry. Špatně nalepená nálepka ve vás může evokovat, že zde se něco odehrálo na tom zadním pravém blatníku, ale všechny hodnoty na autě jsou původní. Navíc lakování vidíte opravdu je takové tradiční u moderních aut, typicky pomeranč. Není to nic hezkýho, ale prostě bohužel takhle se dneska moderní auta lakujou. Proto by mě poměrně zajímalo, jak dneska lidi bez lakoměrky poznají lakovaný vůz, protože ty díry vypadají všechny lakovaně. Já bych se dneska bez lakoměrky neodvážil říct si o žádném autě, aby moderní, jestli je lakované nebo není. Netuším, jestli Pirelky jsou na tomhle autě z prvovýroby, i když datum tomu odpovídá, ale jestli Hyundai používá tuhletu značku pneumatik z prvovýroby, tak to klobouk dolů. Jaká část prověrky je u Enka nejdůležitější? To je přece každému jasný, je to jízda, ne? Já už jsem Enek dělal spoustu, ale v hatchbacku a musím se přiznat, že ve fastbacku je to moje premiéra absolutně, takže jsem zvědav, jak se vlastně takový konkurent Škody Octavie RS bude chovat. Jak
nechám auto pořádně prohřát, vyzkouším všechny funkční prvky toho vozidla, zda všechno funguje, jak má, a pak se samozřejmě z jízdy ohlásím. Hned ze začátku musím poznamenat, že je zde trošku větší hluk od kol. Já vím, že lidi, kteří s tímhletím autem jezdí a jezdit budou, tak asi tyhle věci nebudou úplně tolik řešit. Na druhou stranu dokážu si představit, že by s tímhle autem jezdil klidně v denním provozu a asi by mi na ten hluk trošku vadil. Klidně mi řekněte, jestli třeba i s těma klasickýma třicítkama, mám s tím taky zkušenost, vlastně mi přijde, že ten hluk je tady úplně stejný a čekal bych možná trošku lepší ohlušnění oproti klasické i30. Skořepinové sedačky jsou nádherný, ale pokud máte více než 190 cm, tak si myslím, že úplně extrémně pohodlně si zde neposedíte. Já musím říct, že vzhledem k tomu, že mám dokonce 2 metry, tak na tom vrchu jsou už poměrně dost úzký a já si připadám poměrně dost tísněně. Já říkám, že při průjezdu zatáčkama tohle to nebude působit úplně fajn, ale já nevím, není to úplně můj šálek kávy, já mám potom takový pocit drobný klaustrofobie. DSGčko na mě působí trošku lépe, co se týče řazení. Řekl bych, že je droboulince efektivnější, pohotovější. Na druhou stranu, v čem se vede Hyundai, je v počtu rychlostí. Hyundai má 8 rychlostí a DSGčko se dneska vyrábí samozřejmě 7-stupňový. Já věřím, že podle zvuku už poznáte, že motor je zahřátý a přecházíme postupně do ostřejšího módu, to znamená mod Race. Je velice sympatické, že vám dokonce palubní počítač ukazuje i teplotu oleje. Ne každá automobilka tohle má, samozřejmě. A já se těším, až se s tímhle tím autem svezu. Musím říct, že působí na mě dost tvrdě, což mám rád prostě, když ten posilovač není přeposilovaný, když je to takový prostě fakt, máte pocit, že řídíte to auto. Slyšíte to? To je možná prvek, který mi tak trošku těch koncernových aut chybí, no, bohužel. No nic, až bude možnost, tak se trošku svezu a samozřejmě pokusím se vám to natočit. Ale co vám ještě musím ukázat? Znova ten zvuk. Nezvukuje to auto, je zběsilý. Jízdní projev, řekl bych, že naprosto dostačující, působí to na mě lepším dojmem než Škoda Octavia. Mnohem lepším dojmem. Zároveň zde máme 280 koňských sil. U Octavie se musíme spokojit bohužel pouze s maximálně 245 koňskými silami. Což jako těch 35 kW tam už znáte. Během jízdy bych chtěl ještě samozřejmě velice poděkovat prodávajícímu z Hyundaie, protože opravdu dlouho jsem se nesetkal s takto profesionálním přístupem, s takto sympatickým jednáním. A když jsem se jel projet, víte, co mi řekl? Pane Horňák, v klidu, nespěchejte, hezky se projeďte. Dokonce mi dovolil natáčet video, co víc si přát. Tak, jdeme na to. Počkám si na konec obce, samozřejmě podle pravidel silnějšího provozu. Je tam znát těch 35 kW oproti oktávce. Poslechněte si tady tohle. Ale nikdy jsem si nemyslel, že bude taková zábava jezdit prostě v Hyundai. To je, je to hrozný to říct, ale prostě je to tak. Jako to video s tím X-Seedem jenom potvrzuje samozřejmě tady to, co říkám zde. Prostě ty auta... Ty auta prostě umějí vyrobit. A ať se to líbí, komu chce, nechce, prostě je to tak, ty auta jsou dobrý a obávám se, že bohužel časem v těchto autech budeme jezdit čím dál tím víc. Já už se bohužel vracím zpátky na bazar. No, já bych s tím autem klidně jezdil dál, ale... Já se směju. Já se normálně v Hyundai směju. Úžasné. Mě to auto baví. A víte, co je na tom autě nejúžasnější? Že je naprostém výborném technickém stavu. Nic neklepe, nebouchá. Jsou trošku odřený kola, ale jinak to auto je esteticky nádherný. Prostě tomu autu nic není. A já jsem rád, že
takový auta můžu pro svý klienty prověřovat a hlavně, že to auto je takhle v pořádku, prostě já mám z toho ohromnou radost. Po tom, co občas vidíte v těch videích, po čem jezdím, tak jsem si přesně dneska říkal, ten prodejce mi to navrhnul, říkal, pane Horňák, jestli chcete něco, si klidně natočte. A já říkám, ne, já to nemám rád v Čechách, já to nechci natáčet, vy mě budete nutit, abych to mazal, ne, natočte si, co chcete. No a když mi to takhle navrhoval a když jsem to viděl, jak to auto vypadá, říkám, já se s váma o to prostě musím podělit. Ano, existují stále výběrová auta a tohle auto to jenom potvrzuje. To auto nemá chybu. Jestli máte na to prachy a chcete něco zábavnějšího než oktávka, kupte si tohle. Nemyslel jsem si, že někdy tohle řeknu, ale je to tak. Není to tak okoukaný jako oktávka a je to lepší, to auto je celkově lepší. Samozřejmě náhradní díly asi budou na tohle trošku dražší, ale prostě jestli chcete zábavu, to je ono. Ještě poslední věc, ne, nikdo mě za tohleto neplatí. Neplatí mě nikdo jiný než jenom mý klienti, neplatí mě ani automobilka za to, že dělám někomu reklamu, neplatí mě autobazary, když auto doporučím, pozor, to se taky občas stává, ale ne u mě. A já rád řeknu, když je něco dobrýho. Vy víte, že já ty informace rád předám, rád pochválím firmu, rád pochválím kohokoliv, cokoliv, když jsem přesvědčený o tom, že ta věc je dobrá. A tohle věc je fakt dobrá. Díky ještě jednou autobazaru za to, že jsem si tohle mohl natočit, že jsem tyhle věci o tom mohl říct. Vracím se zpátky na bazar a samozřejmě prověrku si doděláme. Pojďme ještě nějaký drobný detaily v interiéru, nějaký nepatrný škrábance. Zde najdeme, samozřejmě auto se 2 roky používalo, asi bych se divil, kdyby zde nebylo vůbec nic. Řadička krásná, sedačky neponíčené. Interiér velmi pěkný, i když musím říct, že ten Klimatronic se mě teda osobně nelíbí vůbec, je to prostě jako v typický i30 a tam se mi samozřejmě nelíbí také. Zároveň tlačítka, takový laciný provedení, no prostě je to stále Hyundai, to musím brát v potaz, ale cenovka tohohle auta je okolo 800 tisíc korun a když si vezmu v potaz stáří a nájezd, a co za to dostanu? Tak si myslím, že s takovým Golfem budu někde o 100 000 výš a od oktávky vlastně ani z takového nedostanu. Takže, no, zajímavý. No a když jsem tady tak zhejtil tu kvalitu toho interiéru, tak se pojďme na rovinu zase říct, jak je na tom třeba taková 3-4 oktávě. Jako o trošku líbí, ale třeba u ty 4, já zas úplně takovej dobrý pocit už z toho interiéru nemám. Nevím jak vy, ale mně se ta řadička teda vůbec nelíbí. Je to, přijde mi to jako absolutní nevkus. Takový paskvil. To N-ko je prostě všude. Líbí se mi, jak to auto je trošku propracovaný, jak to není jenom prostě oplastovaná třicítka, ale jsou tady opravdu vidět na tom autě ty detaily, které já mám na těch autech rád. Neříkám, že je to prostě super auto, ale co musím na konci konstatovat je, že oproti oktávce je to opravdu jinde. Někdo bude konstatovat, že třeba tady prodejce mi říkal, no ono to není ale konkurence oktávky. Čeho jiného to je? Když si vezmu ten fastback, tak si vezmu nějaký jiný liftback nebo nějaký jiný sedan. Co dneska se vyrábí takovýho, aby to byla konkurence tohle vozidla? Mně ale se osobně tohle auto moc líbí. Říkám to nerad, dneska už to asi říkám i rád. Mně se tohle auto líbí. Fakt dobrý. Ještě moje oblíbená kapková zkouška před 6000 km měny olej, co na to říkáte, ten je úplně v pořádku. Za další 4000 km bych rozhodně doporučil klientovi vyměnit znova olej, ale pozor, Hyundai u N-ka doporučuje měnit olej v motoru každých 10 000 km. Není to perfektní? Aspoň tohle mi říkal teda prodávající s tím, že olej v převodovce bych u tohle auta někde mezi 50 a 60 tisíci kilometrů doporučil klientovi. Samozřejmě možná to není potřeba tak často, ale přece jenom prevence je prevence. Nevím, do jaké míry tenhle ten automat bude z dlouhodobého hlediska fungovat, ale to teďka asi už hodně zase předbíhám. To se samozřejmě potom můžu zeptat klientovi za pár let, jak to auto funguje. Schválně, co vám ta vzpěra připomíná? Já když to vidím, tak vždycky si bavím jedničkovou RS-ovou oktávku, která měla ty vzpěry tady v těch místech. Jo, tady máme vzpěru po celé délce. Určitě neuvažujte, že když tohle auto si koupíte, že byste v tom autě spali nebo něco podobného. Řekl bych, že je to naprosto nereálný. Přátelé, co na to říkáte?
Ti, kteří jste na mě rozlobení, tak se vám moc omlouvám, ale měl jsem takovouhle potřebu se k tomu autu vyjádřit. Jsem z toho auta stále nadšený, až mi je z toho smutno, jak je to dobrý auto. A klientovi vlastně není potřeba téměř co dodat. S tím autem není co. Pneumatiky zhruba na sezónu, záleží, jak se s tím autem bude jezdit. Zároveň zhruba za 4000 km mít olej společně se všemi filtry. Auto má 5letou záruku do roku 2026, takže to je 2022 provoz. Za to se omlouvám za tuhletu milnou informaci. Nelakovaný, netknutý, téměř žádné kosmetické vady. Hezké auto, velmi pěkné, neokoukané a hlavně velmi zábavné. Co vy, co byste si koupili v téhleté kategorii? Golfa, Octavku, Fastbacka nebo úplně jinou značku? Klidně mi dejte do komentářů, co vy byste si pořídili. A já, kdybych měl ty peníze, tak si asi toho Fastbacka koupím. Můj první Hyundai by to byl, ale to jsou pouze takové jenom dohady. Teď si to auto nekupuju, ani si ho kupovat nejspíš nebudu. Děkuju moc, že jsem tohleto mohl s váma sdílet, protože pro mě je to velmi důležité. Já tyhle ty svý pocity rád s někým sdílím a jelikož tady se mnou nikdo není, tak aspoň vám to můžu nasdílet. Jsem z toho auta opravdu nadšený a doufám, že i vy po tomhle videu jste trošku nadšení. Udělal jsem tomu asi trošku i reklamu. Omlouvám se, až mi někdo tady postaví podobný auto za podobné peníze, tak asi tomu reklamu udělám klidně znova něčemu jinému. Nemám s tím vůbec problém. Děkuju moc za vaše odběry, doufám, že teďka moc odběratelů nezmizí na základě tohle videa. Budu dál pro vás hlavně prověřovat auta jak v Čechách, tak v Německu. Máte se fakt na co těšit, protože těch průserů je hromada. A nezapomeňte komentovat slušně, prosím. Dávejte na se pozor, opatrujte se, mějte se rádi a nezapomeňte, život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj.